Pěkný podvečer, vážení přátelé. Máme tady zase pondělí a já jsem tady s vámi, pro vás a kvůli vám. E, za poslední týden se nestalo příliš mnoho e, záležitostí. Za prvé se udály věci ve sněmovně, kde ta pětikolka opravdu ohýbá demokratické systémy, jak chce. Tam ať hovoří z té opozice, ať ta z pravé opozice, tedy SPD, to je jediná opoziční strana, skutečná opoziční strana ve sněmovně, a nebo i z ano, tak ta pěti to zlehčuje, zesměšňuje a zkrátka se chová tak, jak se chovají diktátoři. Docela mě zarazilo, tak ani tak nezarazilo, jako spíš utvrdilo v názoru, že současná předsedkyně sněmovny je ta nejhloupější osoba v našem parlamentu, a teď mám na mysli obě parlamentní komory, jak sněmovnu, tak senát, od roku 89. Já jsem si vždycky myslel, že prim v hlouposti bude mít paní Němcová, kterou samozřejmě ty přiblblí pražáci volí a volí a volí. A na druhém místě na stříbrné medaily, že bude paní Parkanová, někdejší ministrině obrany, tak známá také ministrině pěvandule. Nicméně, obě dvě, tyto ženy, dámy, osoby, jsou daleko a daleko, co se týče hlouposti, za paní Pekarovou, Adamovou. Protože ta na adresu opozice, a teď mám na mysli i tu skutečnou SPD, ale i tu takovou, tu obojakou, tedy ano, prohlásila, že ať řekne pěti koalice, co řekne, tak to platí, a opozice ať drží ústa a šoupe nohama, někde v koutě. Tak jestli toto dokáže říct politička, tak v politice nemá co dělat. Já jenom, opravdu jsem jenom zvědav, jak dlouho to voliči pětikolky vydrží a nebudou se bouřit proti takové hloupé, namyšlené, e, ženské, která o politice snad ani neslyšela a teďka ze sebe dělá pomalu hlavní osobu politické scény na v republice. Tak není co divit, protože máme premiéra, který, on se to snad ani neuvědomuje, ale který si na výročí konce války na sebe připne ukrajinskou trikolóru. No to je vrchol pohrdání obětmi druhé světové války. A že jich bylo. Já jsem se nedávno dočetl, vždycky jsem uváděl počet obětí 360 tisíc. Ale nedávno jsem hledal nějaké dokumenty, doklady kvůli nějakému pořadu, a tam jsem v těch dokumentech dose, do, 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 dozvěděl číslo 365 tisíc. No a vzhledem k tomu, že do těch obětí se musí počítat ještě ti, kteří zemřeli na následky do roka, těch bylo 81 tisíc, tak to máme pomalu 400 tisíc lidí kteří přišli o život za druhé světové války, a jsou tady jejich potomci a prapotomci, kteří určitě vzpomínají na památku těch svých drahých, zabitých, zavražděných. A premiér České republiky si na tento významný den konce války vezme na klopu kabátu ukrajinskou bikoloru. To je vrchol výsměchu anebo vrchol politické neumělosti a neznalosti. Takže není se, co k čemu divit, že když je takový premiér, tak taková je i vláda. Ještě horší situace než u nás, kde stoupá počet stíhaných lidí policií za názory, prosím pěkně, tak, a obviněných. <kly> tak ještě horší situace je vedle na sousedním Slovensku. Tam se nejdřív zatkli bývalého ministra vnitra Kaliňáka a uvrhli ho do vazby. Jenomže Kaliňák, jak jsem se dozvěděl, tak je velmi, ale velmi inteligentní, co se týče výše IQ, tak vysoka překračuje a převyšuje současnou slovenskou vládní koalici, takže ho, tak jak se hájil, museli nakonec pustit. Potom se snažili dostat do vězení ex Fica a tam narazili na vlastní lidi ve sněmovně, tedy oni mají, oni mají tu Národní radu nebo parlament, tomu říkají, který, ač tam mají většinu, tak tento parlament ex premiéra Fica nevydal protože on prohlašuje pravdu. Stejně tak, jak to, jako to říkal Kaliňák. Ale premiér Fico se s tím nějak netají a on měl několik projevů, veřejných projevů předtím, eh, před tím, než ho ta sněmovna nevydala. A v podstatě to tam vypadá na rozbroj a rozkol v té jejich vládní koalici, začínají se tam hádat mezi sebou a dneska jsem dokonce dostal informaci od našeho věrného posluchače a informátora o dění ve Slovensku, na Slovensku jako v celku od pana Vladimíra Záhoranského, že se tam běžně a všeobecně počítá s tím, že v podzimních komunálních volbách měly být se konat na přelomu října a listopadu tak se všeobecně počítá, že v té době, nebo před, tou, před tou, tím termínem těch komunálních voleb, bude vyslovena vládně nedůvěra, vláda padne a že se budou konat současně jak komunální, tak i parlamentní volby. Jsem hrozně zvědav, jak by se ty volby tam teď v podstatě jak by dopadly. Protože mám informace nejenom od pana Záhoranského, ale i od dalších lidí ze Slovenska, že tam jsou lidi už na tuhle tu vládu pořádně naštvaní a jsou také naštvaní na tu svoji paní prezidentku, kterou si zvolili, protože to je přece pěkná ženská, jak mi tam psali. Tak jestliže je vizuální zjev eh, nejlepším kritériem pro volbu do tak důležitého úřadu, tak je mi to všech těch voličů, kteří volili právě podle toho klíče. Že to je pěkná ženská. Jak je vidět, tak ona, tato pěkná ženská v úvozovkách, tak, protože to tak říkají o ní, no tak ona není tak, tak, strašně ošklivá, to je pravda, tak se ukazuje, že to je prezidentka, která stojí na straně proti lidové a proti vlastenské vlády. Je to to samé jako u nás a já jsem moc a moc zvědav, jak se bude situace, co se týče prezidentských voleb, jak se bude vyvíjet u nás. Protože těch kandidátů se opět, jako před minulými volbami, rojí jako, jako včelina, sladký nektár a dokonce se nechal slyšet i ten člověk, který si říká kocáb. A my ho známe, jak, jak se chlubil, že on vyhnal uh, ruské, ruskou armádu z republiky. Uh, on tehdy nepočítal s tím, že se tady tak rozvíří a roz, v podstatě rozšíří a, uh, internet a že na tom internetu se dozví lidé, kteří z toho budou chtít vědět, jak to tomu ve skutečnosti bylo. A taky se dozvěděli, že v podstatě. To Gorbačov slíbil slíbil uh, už Adamcovi, že do toho a toho data uh, opustí ruská armáda uh, všechny území, kde byla to znamená jak NDR, tak u nás, protože se připravovalo rozpad Sovětského svazu. A Gorbačov šel tím na ruku v západu a hlavně zdužení na to. A proto už tehdy se domluvili. Že se zruší Varšavská smlouva. No a kocá s Horáčkem <coughs> si jenom přihřívali omáčku, <coughs> nechali se natáčet neznalou televizí a národ jim to žral, protože ty informace neměl, protože ten internet tady u nás v té době ještě nebyl. Dneska už víme, že a můžeme si z toho jeho eh, postoje, na kterém si trvá, se můžeme akorát usmívat. No a tento člověk ohlásil, že pokud by měli být kandidáti na prezidenta bývalí členové KSČ, takže on se rozhodne půjde do voleb a že jim to natře. Pokud tato pěti koalice, která kašle na demokracii, která si vládne ve formě nejhorší diktatury podobné diktatuře, Pinocheta, abych nechodil do minulosti, anebo, nebo Filipínce Markose, tak tam taky vlády diktátorsky. A nebo Kim v Severní Koreji. To je taky diktátor, ať se nám to líbí nebo ne. Tak ti, pokud nez, nezruší přímou volbu prezidenta, tak podobné figurky, jakými, jakou je bezesporu Kocáb, Doufám, u našeho národa podporu nezískají. Jinak jsem hrozně zvědav, kdo opravdu, kdo skutečně do těch vole půjde, protože generál Pavel už začíná trošku pochybovat. On totiž si o sobě myslel, že je auto, automaticky suverénní jednička, a teď v preferencích zjišťuje, že ono to tak není, tak už vydal minulý týden prohlášení že pokud by se našel lepší kandidát pravice, takže on samozřejmě by tu svou kandidaturu s klidem stáhl. Víte, největší, aspoň pro mě, nebudu předjímat u vás, našich posluchačů, ale aspoň pro mě, je nejvíc úsměvná záležitost fakt, že člověk, který studoval v Sovětském svazu za minulého režimu, který přísahal Varšavské smlouvě a socialistickému táboru a Sovětskému svazu, člověk, který byl členem KSČ, která se hlásila hrdě k levici, takže se nyní považuje za pravicového kandidáta. Víte, to, že nějaký voják přísahal e, za minulého režimu tomu režimu a tomu systému, tomu nemám za zlé. Já mám za zlé každému, kdo takto přísahal, pak se překabátil, změnil stranu <kým> a najednou je z něj hrozný pravičák, hrozný západofil, amerikanofil. A mě takový lidé, jako je generál Pavel a jemu podobní vážení přátelé, tak mě připomíná, připomínají strašně moc, ale opravdu moc dobu od Dubna, března, dubna 45. Protože už tehdy, od března, dubna 45, se naprosto, stoprocentně vědělo, že nad třetí nacistickou říší se už zvoní hrana a stahují se mračna. No, boreď by ne, protože to se to přece jenom lidi dozvěděli. A oni, tito lidé, konfidenti, gestapa, udavači, kteří měli na svědomí i lidské životy, tak oni najednou otočili, začali dělat takzvanou protistátní činnost, ale zase jenom tak jako na oko, aby náhodou, e, sypající kobra nejvíc kope se říká, tak aby náhodou ten nacisticko-fašistický režim je ještě ke konci války nesebral a neposlal někde v koncentráku do plynu. Tak je, je tak opatrně, aby se. Koza nažrala a vrch nažrala. A koza zůstala celá, ale po, po uh, květnu 1945 ti lidé vylezli jak šváby a okamžitě se prohlašovali za partizány a za bojovníky proti fašismu a, a proti německé uh, zapálené uh, ob občanstvo. Přidali se těm jakoby partizánům, nikdo to nekontroloval. Vstoupili okamžitě do KSČ, protože se předpokládalo, když jsme spadli pod sféru vlivu Sovětského svazu, tehdy v Jaltě, to se taky vědělo, tak najednou tady bylo víc partizánů než obyčejných lidí. Na Slovensku o tom tehdy po válce koloval vtip, že po válce, po osvobození rudou armádou, se na Slovensku objevilo tolik partizánů, že by se ani všichni nevešli do Tater. U nás to platilo možná o krkonoších, abych zvolil stejný příměr. A tito lidé, jako je generál Pavel, tak tito lidé jsou pro mě naprosto nedůvěryhodní. To je mi mnohem a mnohem milejší, i když ji nemám rád, ta nová předsedkyně KSČM, paní Staronová předsedkyně, paní Ježiš, teď mi vypadlo to jméno, já si vzpomenu, konečná, která kabát nepřevlíkala, zůstala u komunistů a pořád je v této straně. Je to strana, která v podstatě je zvoní hrana. Komunistická strana Čech a Moravy dneska, tak ta umírá. Umírá zásluhou svého dlouholetého předsedy Filipa, Vojtěcha Filipa, který ji přivedl k tomu, že komunistická strana není volitelná ani pro členy KSČM, kteří jí zůstali ještě věrni. Nevolitelná proto, že kolaborovala s oligarchou a s oligarchistickou vládou, tedy s něčím, proti čemu bojovala sto let. Téměř 100 let. A tak dnes, když KSČM promarnilo opakovaně svou šanci a dočela nedalo člověka, který je sice marxista, jak o sobě prohlašuje, a říká to pořád, ale přitom je to národovec vlastenec. A přitom je to člověk velice. Moudrý vzdělaný, pragmatický, který věděl, že rozšištěnost na opoziční scéně je cesta do zničení a do, do v podstatě do zatracení. A chtěl spolupracovat a spojovat tyto, tyto opoziční strany, což KSČM za Filipa nedělalo, paní konečná ta před volbami do Europarlamentu zvracela na SPD, kudy chodila, dokonce před volbami do e, Europarlamentu uspořádala a zajistila e, tu Aha. hlučící demonstraci na předvolebním mítingu SPD na Václaváku, když e, tam měli pozvanou Marin Le Pen a třeba Herta Wilderse. Tak ona to tam spunktovala, a dokonce dali na, na kandidátku potom, bylo to, bylo to ještě před volbami minulými, tedy do parlamentu, tak na kandidátku dali naprosto neznámé mladé kluky a staré, zkušené, poctivé lidi tam nedali. Takže komunisti jsou na cestě do zatracení. No ale vrátím se k tomu Slovensku. Vy, kteří čtete, Informace i ze slovenského tisku jsou na internetu dostupné. Tak jistě víte, že byl zatčen kandidát na prezidenta, bývalý nejvyšší soudce a současný soudce, jinak opakovaný host Svobodného rádia Štefan Harabín. Protože je soudce, tak musí dát souhlas k jeho vazebnímu stíhání ústavní slovenský soud. Je otázka, zdali ten ústavní soud svého kolegu nechá ve vazbě. A teď poslechněte, za co. Samozřejmě, pan Štefan Harabín nespáchal žádný trestný čin. Jenom pravdivě, a i tady u nás v rádiu, pravdivě komentoval události na Ukrajině. Nebyl ani na straně Ruska, nebyl ani na straně eh, Ukrajiny ale komentoval faktické události, které se tam dějí. A to se dneska nesmí. A protože Slovensko je, řekl bych, takový impulzivnější stát, tak to řeší tím, že zachtějí zavírat politiky a své nejlepší lidi. Já jsem moc a moc zvědav, jak dlouho ve vězení pan doktor Harabín vydrží a okamžitě, jak se dozvím, že byl z vězení propuštěn a o tom vůbec nepochybuji, tak mu budu volat a budeme si o tom, budu si o tom s ním chtít povídat na svobodném rádiu. Čekám, že něco podobného se bude dít i tady. A znova opakuji. I z mainstreamových, mainstreamových médií víme, že přibývá počet stíhaných a obviněných lidí jenom za příspěvky na Facebooku anebo v diskuzích na mainstreamových stránkách nějakých těch e-těsů a, a seznam zpráv a podobně. Toto, že se stíhalo a dokonce popravovalo za jiný názor než za ten jediný, který se směl říkat, tak to prosím pěkně platilo za okupace za třetí říše. V menší míře to platilo i v 50. letech. Zatímco za okupace na udání, že si poslouchají Londýn anebo Moskvu, tak bylo popraveno, popraveno mnoho lidí. Buď bylo popraveno rovnou v sekerárně na Pangráci, nebo se stříleli, například studenty stříleli v, prese, v Kobylické střelnici, a nebo se posílali do koncentráku s poznámkou návrat nežádoucí. No a takoví lidi, kteří tam přišli s těma, doporu, těma průvodníma papírama, tak šli okamžitě do plynu. Zatím u nás nemáme trest smrti. Zatím u nás neplanou hranice, jako pláli v kostnici. Když tam za pravdu, to znamená za názor, upálili mistra Jana Husa a o celý rok později, že to bylo nějak, Kolem 20. května, přesně si to nepamatuju, o rok později, upálili i jednoho z nejvzdělanějších lidí tehdejší Evropy, mistra tří univerzit. To znamená, mistr znamenalo podle naší terminologie profesor. Univerzitní profesor. A on byl univerzitním profesorem tří univerzit, Jeronim Pražský. A upálili ho tam taky. Tak zatím to u nás neobnovili. Ale zastrašují stejným způsobem, jako zastrašovali za mistra Jana Husa, jako zastrašovali za okupace, za protektorátu, a zastrašují stejně, jako zastrašovali v 50. letech a vůbec se s tím netají. Protože, jestliže si lidé na mainstreamu přečtou, že už 150 lidí za své příspěvky, stíhá policie a dokonce některé obviní je. A ty novináři neváhají okamžitě napsat, že jim hrozí 6 až 3 roky vězení. A ti jednodušší lidé, kteří to čet čtou, ti sluníčkáři, tak ti si řeknou, to je dobře, bude minimálně na půl roku zavřený, ať, a, a, ať budou ty tři roky a tohleto. Ani skoro žádný z těch sluníčkářů, a z těch lidí, co do těch diskuzí na tohleto téma píšou, tak ani jeden tam neřekne, že možná ti lidé vůbec zavření nebudou. Oni totiž přesně jdou v těch intencích, co tato diktatura chce. Seš obviněn minimálně půl roku až tři roky ve vězení. Není tomu tak. Ale strach Mezi lidmi, ten tady roste. A řekl bych, aspoň já v mém okolí, jsem za minulého režimu tak velký strach z režimu totalitního, jak se říká, neviděl. Tehdy ti lidé se vyjadřovali mnohem svobodněji než dneska, s mnohem menším strachem, protože většinou, když už něco někde řekli a někdo je udal, tak jim policie dala pokutu a nechala je být už jenom proto, že ten minulý režim nechtěl takovéto lidi zbytečně živit ve vězení. A ta pokuta aspoň něco přinesla do státu, že tento režim bude zavírat a bude dělat takové podmínky v tom vězení, aby tam ti lidé se necítili vůbec jako lidmi. Ponižování věděli jsme o tom, jak co udělali s Ivanem. Krato chvílem, a to je běžné všude dneska. Ponižování a lidské důstojnosti. Tam lidská důstojnost neexistuje. Tam člověk není člověkem. Tam je jenom obtížným hmyzem, kterého je potřeba zašlápnout, tak švába. A tento strach tady roz, roznáší současná vláda, současný režim a všichni ti, všichni ti dořitělesci novináři, kteří o tom mluví. Já jsem nedávno slyšel, a viděl na nějakém videu, někde na nějakém mainstreamu, hovořit toho, toho cempra. Já jsem tomu nechtěl věřit, vážení přátelé. Protože pokud jsem četl některé jeho písemné vývody, tak jsem tam našel gramatické chyby, to je celkem normální, dneska česky neumí téměř nikdo, včetně politiků našich. Ale pořád to mělo jakousi formu. Ale pak, když jsem ho viděl, a hlavně slyšel mluvit, tak jsem se chytal za hlavu a říkal jsem, Ježíši Kriste, kam se ten stát dostal, že dávají sluchu člověku, který není duševně v pořádku. Ten člověk není duševně v pořádku. <kly> v tom vystoupení, co jsem viděl na tom internetu, tak on si se sebe dělal takového gnostika, to znamená, že ví všechno. Ale on si odporoval vzájemně. On nevěděl, co říká před deseti minutama a, a, a zájemně si odporoval. A tihle lidé, kartous, tihle lidé dostávají v médiích prostor, jsou placeni z našich peněz a slouží jako honiče lidí, jako jako lovci lidí. Oni jako supy nad mrtvolou <kým> vysí těma krávýma očima na těch internetech a sledují jak hyeny každého, kdo si dovolí projevit vlastní názor, který nemusí být přesně v souladu s tou jednou jedinou povolenou pravdou. A jdou po něm. Vymýšlí si, lžou na každého, kdo se jim nehodí si něco vymyslí, protože moc dobře vědí, že jsou beztrestní. On to tam řekl. My máme spojení na policii a nejvyšší místa. Vážení přátelé, takhle působil kdysi Boblik Věseňka. Byl o tom nádherný i strašlivý film Kladivo na Čerodejnice. A já bych pana Cempra, Kartouse a podobné, Jandu, Přirovnal k tomu Bobligovi. Tomu taky bylo jedno, kde je pravda. Ten šel jenom potom, aby mohl ukájet své zvrácené pudy, strašlivou smrtí zabíjet lidi a hlavně hrabat jejich majetky. Protože za inkvizice dostával ten inkvizitor polovinu majetku. Vždycky vybíral majetnější lidi. Tihleti novodobí inkvizitoři Zase dostávají z našich daní platy, které by si nikde jinde slušným způsobem nevydělali. Tak vážení přátelé, to je to nejhorší zjištění, které člověka může potkat. Že dostávají lidé, kteří by se měli léčit, kteří by měli být rádi, že, že, že svítí sluníčko, že dostanou najíst, a ne aby oni se jsou duševní úrovní rozhodovali o životě lidí, kteří jsou inteligenčně o Mount Everest výše než oni. Takže to je tohleto. A ještě jedna věc jsem chtěl, vrátím se k té, k té sněmovně, protože já mám vážení přátelé obavy. Mnozo, mnozí z vás mi píšou, proč tam hlasuje takhle a takhle ta, ta, ta SPD? Proč jasně neřeknou, jak to na té Ukrajině je? A proč hlasovali tu rezoluci tamletu a tamletu? Uvědomte si všichni. Voliči pětikolky o slovech svých představitelů a o hlasování svých představitelů nikdy nepochybují. Pro ně je to slovo boží. Protože si moc dobře uvědomují, že pokud by začali být malověrní, pokud by nebyli tak kovaní a pokud by došlo pro ně, nedej bože, k něčemu, že by se tady zvrtla ta situace do předčasných voleb, takže by tahle ta pětikulka už nemusela být u moci a že by se tam mohl dostat někdo rozumnější. A tak jsou ve svých názorech neoblomní. Zatímco voliči SPD, Hledají na představitelech, na poslancích a na vůbec na celé SPD, hledají vši. Hledají tam sebe menší náznak něčeho, co s ním nesouvisí. To, že oni vůbec takovýto kritici a malověrní neznají politiku a tu politickou práci, oni nevědí, že musí někdy SPD hlasovat tak, jak hlasuje, aby to v zápětí třeba ozřejmila, a to z jednoho důvodu. Paní Pekarová, pan Raku, Rakušan opakovaně prohlašovali, že SPD je extremistická, neonacistická strana a jako taková by neměla mít své místo na politické scéně. A teď si představte, že kdyby tam byli lidé, jako byl kdysi volný, který to tam řekl na plnou hubu, tak by dopadla SPD přesně tak, jako dopadl ve volbách volný, to znamená 0-0, jenom sebral 73 000 hlasů SPD, a nebo by dopadly jako původní dělnická strana, která tak vyplašila v roce 2008-2009 svými preferencemi a volebním výsledkem v roce 2010 asi 4,7 tak vyplašila ten establishment, ten, ten vládnoucí kliku, že ji opakovaně dávali k soudu, až ji nakonec soudně zakázali. Dali ji nálepku, že je to neonacistická strana a od těch dob si tu nálepku neodlepila. Nejde to, protože je stále přiživovaná. Já jsem se před časem bavil s jednou Krajskou zastupitelskou za KSČM a bavili jsme se o, o dělnické straně sociální spravedlnosti. A ona říká: No, to jsou neonacisti. Já říkám, prosím tě, a můžeš mi říci jednu jedinou tezi? Proč si myslíš, co děláš, že jsou to neonacisti? No, jsou to neonacisti a hotovo, byli tam skinheadi. Já říkám, byli. Už tam nejsou. Nečetli ani tyhle ty lidi program. Nečetli ani to, co se děje. Jenom protože to je razantní strana, tak tu nálepku si předávají jako, jako babu. Přihoníš se jeden od druhého a když se zeptáte na jeden jediný logický argument, kterými by podpořili tu nálepku neonacismu, tak ti lidé jsou vedle, protože ta nálepka zkrátka tam je, ale je úplně falešná. A něco podobného byste vy, malovrněrní, kteří se hlásíte, že jste volili SPD, chtěli, aby se stalo s SPD? Vy byste chtěli, aby se SPD přestala chovat jako vyspělá politická strana, která zná pravidla, praxi a finesy parlamentní politiky a aby se namísto toho změnila v nějaký anarchistický žvoucí spolek na náměstích? Tam se politika nedělá a dělat nebude. Ve volbách se dělá politika. A všichni ti, kteří volili kohokoliv jiného, i když teď tvrdí, že mají svědomí čisté, tak v podstatě pomohli a de facto volili tu pětikolku, kterou teďka tady máme. My jsme to tady říkali rok. Možná díl. Nebylo to platné a stejně tak se obávám, že jestliže se objeví, a já pevně doufám, že se objeví, vlastenecký kandidát, už tady jeden takový je, je to Josef Skála. Jenomže je to komunista. A já, on to Pepa Skála ví, já mu to říkám taky, že by to byl jeden z nejlepších prezidentů, který z těch kandidátů naprosto nejlepší, ale nemá šanci. Nemá šanci. Protože slovo komunista je dneska srovnítkem nadávky. Tak doufám, že jestliže se objeví někdo jiný vlastenecký kandidát, některý jiný, tak že český národ si uvědomí, že jestliže máme globalistický, protinárodní, protilidový senát a v současné době sněmovnu, pod vedením nedemokratické, totalitní, až fašizující se pětikolky, tak jediná hráz tomu by byl vlastenecký prezident. A jenom doufám. A jsem ve skrytu duše velmi a velmi rozechvěn, aby se ten z tohoto kandidáta, kdyby se nedal, kdyby se stal prezidentem, tak aby v posledním období v posledním období svého volebního mandátu, aby se nezačal chovat tak, jako se začal chovat prezident Zeman. Pro mě je současné chování Miloše Zemana ohromným zklamáním. Já jsem ho prosazoval i v rádiu tady v první volbě, i v druhé volbě. Stáli jsme při něm, při kontroverzních rozhodnutích. Sice jsem nesouhlasil s milostí Prokájenka, protože nejsem přesvědčen, že je čistý jak lilium, ale řekl jsem si, budiš, ale to, jak se teď staví k té ukrajinské krizi, jak teď popírá sám sebe a 8-9 let svého působení v čele státu, tak to na mě opravdu mi to připadá jako nedůstojné takové osobnosti. Jsou tam dvě příčiny, Aspoň tak jsem si to vyredukoval. Za prvé je to po nemocích všelijakých, tak je to už počínající senilita, podobně jako u Bajdna, a nebo, a to si myslím, že je pravděpodobnější, je to úlitba současné pětikolce, aby po skončení mandátu nešli po jeho spolupracovnících a netahali je po soudech a nezavírali do tepláku. Snaží si je koupit. Je to marné, stejně si je nekoupí. Prezident republiky má doživotní imunitu, to je celkem jasné. Takže to je spíš ta příčina, proč takhle otočil a je mi z toho smutno. Tak, vážení přátelé, to je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska říci v tom svém takovém vystoupení obvyklém, jako to dělám. A ajaj, aj, tak, teďka tady jsem dostal já jsem odpoledne mluvil s naším posluchačem Vladimírem Záhorským, jestli mě poslouchá zdravím, pane Záhorský, kde jsme se bavili o tom, že pan Záhorský říkal, že Štefan Harabin dlouho v tom vězení nepobude, protože si ho nikdo nedovolí zavřít, on je to opravdu skvělý právník. No a teď jsem dostal informaci, která mi přišla, a teď vám to řeknu, 19.25., Přišla mailem ze Slovenska, kde mi napsali, pán Kapal, aktualizujem stav s pánem Harabínem. Už ho prepustili. Tak v tom pán Harabín po výsluchu na NAKA řekl, budete mi platit očkodné Obviněný je z extremismu a zo schvalování trestného činu eh, podporování genocídy. Takže já jsem hrozně rád, že pan Harabín je úžasný na svobodě a já jsem nepřel nepochyboval, že právník jeho kalibru by si to nechal líbit. A takže ho zatkli, odvezli ho a po výslechu ho pustili a z prezidia policejního sboru vyšel, se so svým advokátem. A Evidentně jde o politickou akci kriminál, kriminálníka Lipšica a kriminálníka Honza za to, že jsem si bol uctit pamiátku vojáků a za to, že jsem povedal, že je banderovský režim na Ukrajině. Já jsem odpůrce nacizmu a banderismu, povedal Harabín. Je to statečný muž a já jsem hrozně rád, že se nedá, takže já mu budu zítra okamžitě, panu Hrabínovi, volat a byl bych rád příští týden, abychom si spolu udělali, udělali pořad a budeme se bavit i o tomto. On v podstatě mluvil velice pravdivě už v tom pořadu posledním, co jsme spolu měli, takže. Takže tady máme ještě tu. Nejhorší na tom je, že ta slovenská NAKA, což je ekvivalent našeho úřadu pro odhalování organizovaného zločina, tak že mu tam udělali domovní prohlídku, to znamená, že mu zničili byt, nebo dům, nebo nevím, kde bydlí. A je to další z psychologických zbraní tohoto totalitního režimu. Protože já nevím, proč by měli dělat lidem, kteří mají jiný názor, domovní prohlídky. A já jsem viděl několik těch násilných vniknutí tím branidlem do některých bytů. Tak jestli takhle postupovali u Ivana Kratochvíla, se musím zeptat. Já jsem se o tom s ním ani nebavil, tak se musím zeptat. A tak je to další nátlaková akce na lidi, kteří si dovolí mít svůj vlastní názor. Je to těžké žít v tomhletom světě s tím, že nic lepšího nás nečeká a musíme se připravit na daleko a daleko horší věci v, pořadí, v podání těchto vlád, jako máme my a Slováci, ale ono to je v celé Evropě, protože jsem četl ekonomii, kteří se obávají, že na podzim sem zase vypustí nějakého netopejra z jeskyně a bude tady řádit mnohem horší mnoho covid, i když podle paní doktorky Pekový ten covid, kdyby to nebylo uměle vypuštěné a mutoval, tak vždycky mutuje do slabší a slabší a slabší formy a konec konců si o tom budu příští, teda tento týden ve tak s paní Pekovou povídat protože jste psali, že byste ji chtěli mít, no tak jsem se s paní doktorkou domluvil a ve čtvrtek tady bude, myslím, že to bude ve čtvrtek. Ano, ve čtvrtek. Tak, budu volat pana Harabína a budu rád, když, když, tady u nás vystoupí. A jsem rád, že ho pustili a v, post, v podstatě my jsme o tom s panem Záhoranským mluvili, protože mi mluvil brzo odpoledne, když ho zatkli, ale ještě jsme nevěděli, že ho pustí. Tak vážení přátelé, máme 3 na máme ještě 4 hodinky čas do přestávky, tak můžete i volat a já začnu brát SMSky, protože vždycky těch smsek je tolik, že je nevemu všechny, tak ať tady e, nemluvím. <těk> Zdravím pane Kapale, Paní Kateřine Konečníkové bylo v době kabátového převratu 8 let. Typnul bych si, že byla už v té době zarputilá pionírka, píše Marek od Pardubek. E, tak ono je to už strašně moc dávno. 33 let to bude. A vemte si 33 let to jsou Kristová léta. Takže ti současní mladší politici nemohli si pamatovat, co bylo za minulého režimu a v podstatě v osmi letech taková holka se vůbec o nějaké demonstrace a o tom, co se dělo na politické scéně, se tím vůbec nezabejvala. Tam měla jiné starosti. A my si musíme zvyknout na to, že se stále častěji do stopolitiky dostávají lidé, kteří mnohdy... V tom listopadu 89 ještě nebyli ani na světě. A všimněte si, když pročítáte ty diskuze, tak největší znalci minulého režimu, jak oni říkají komunistického režimu, i když jenom tím potvrzují e, fakt, že jsou to neználkové, protože komunismus tady nebyl, kdyby řekli socialistického režimu, tak by to bylo pravdivé, tak největší kritikové z toho režimu minulého, jsou lidé narození po roce 90. Ti všechno vědí. Oni si to přece přečetli. A nevěří nám, kteří jsme prožili v tom minulém režimu větší část svého, řekl bych, aktivního života, protože nám, když byl ten, ten, ten převrat, tak nám bylo 1,42, 42 40 let. Takže to je přesně, pane Marku, od tak. A paní Konečná, ta... já jsem kdysi říkal, když byla ta první volba, kdy ještě Pepik je skála tam kandidoval, tak jsem tady říkal v tom pořadu s Josefem Skálou před těmi prvními volbami, po té, co odstoupil konečně Filip, že pokud zvítězí konečná, tak je to konečná pro KSČM. Já nemám rád moc KSČM, já jsem proti ním bojoval. Ale domnívám se, že klasická levicová strana, která by zastupovala tu střední, nižší a nejnižší třídu, Marx to nazýval proletariátem, takže je ve sněmovně potřeba. Bohužel, za posledních 20 let pod vedením Filipa se komunisti od tohoto svého, řekl bych, Bytostního cíle odvrátili a stali se normální klientelistickou stranou, kolaborující s každým, kdo jim přinášel zisky, to znamená posty a významné místa, především placené ze státního rozpočtu. A protože konečná neumí překročit svůj stín, já jsem ji poznal osobně, nedokáže to, ona na to asi ani nemá. Tak jsem říkal, jakmile si zvolí komunisti do svého čela tu paní, tak KSČM za pár let bude ve stejné situace, jako kdysi byli strana socialistická. To byla vládnoucí strana, byla také v Národní frontě. Dneska po ní pes neštěkne. Tam, do nicoty, směřují komunisti s Kateřinou Konečnou. Tak, <coughs> jdeme dál. Naší sms kam? Vážený pane kapole, naprosto s vámi souhlasím, jen prostě nedokážu pochopit, jak se do vlády můžou dostat takový tragédii, jako je Pekarová a kurvá Urválek. S pozdravem Josef Pešek, Šumava. Já vám to, pane Josefe, vysvětlím velice dobře. Toto vymyslel všechno, všechno tohle to vymyslel Kalousek. Paní Pekarová, pan Rakušan, pan Fiala už vůbec ne, Ti by na to nepřišli. Vymyslel to všechno Kalousek, který poznal, že jeho topnu a devět by se do sněmovny nedostala. Piráti strašlivě potom, jak vykřikovali, už se cítil Bartoš premiérem, a jak vykřikovali, jak všechno znárodněji, a jak, jak tady vzeberou byty a, a, a majetky a, a přesně budou naplňovat globalistický plány nového světového řádu. Jehož jsou poslušnými slouhami, takže by taky neměli moc šance. No a tak vymyslel tu koalici. A protože tam bylo nebezpečí vzhledem k tehdy existujícímu zákonu, že by se nemuseli dostat před zákonou, přes zákonou hranici, to quorum procentní, no tak přišli za panem Rycheckým, dalším zrádcem vlasti a národa, No a ten popřel sám sebe s klidem angličana. On to byl, který prosadil ty kvóty prostupu do sněmovny. Rychecký byl autorem volebního zákona, podle kterého se řídili. On to jako ústavní soudce prosadil a odsouhlasil. A najednou to prohlásil za nezákonné. Jestliže tady celou řadu let probíhaly volby, podle toho, co říká Rycheský, co říkal potom, nezákonně, tak ten, kdo je prosadil, by se měl zodpovídat a měl být na doživotí sedět. A jestli to bylo zákonné, tak je nezákonné ta novela, kterou prosadil Rychecký. No a lidi to neprohlédli. Lidi prohlédli, že nebezpečí jsou piráti a také vymetli, ale neuvědomili si, že mnohem větší nebezpečí než piráti, kteří by se zprofanovali sami, sou, sami o sobě, tak jsou stanaři. Protože to jsou lidé, o nichž nikdo nic neví. Oni neměli žádný zvláštní program. Kam směřují? Oni šli vždycky s tím, kdo byl u moci. A proto ti lidé na, na radu, říkám, Kalouska, udělali ty koalice. A lidé je volili. A na druhou stranu, naprosto stejnou věc mohla udělat opozice. Tehdy všichni žvali jenom na SPD. My chceme jít do konce, dejte nás na kandidátky a co ještě. Proč? Samostatně šli do voleb KSČM, ČSSD, proč by nemohla jít SPD, když měla šanci, že se tam dostane? Ale proč těch 18 nebo 17 stran a 5 stran, proč neudělali? totéž, co udělali tady ty, ta pětikolka. Proč se nespojili? Proč neudělali jednu kandidátku ze všech těchto politických stran? Milion hlasů propadlo. Když vezměme, třeba dejme tomu 250 tisíc hlasů KSČM a sociální demokracii nebo 300 tisíc, tak je to 700 tisíc hlasů propadlo, když odpočítáme tyto dvě strany. 600-700 tisíc zasů propadlo, ty byly těm malým stranám. A ty, tyto ty to hlasy mohla dostat ta spojená kandidátka té opozice. Nikdo z těch jejich představitelů neřekl, proč to neudělali. Nikdo. Já jsem se na to ptal Tomáše Landase a říkal jsem, teďka, když je po volbách s křížkem po funuse, přišlo, jak je to deklarováno na těch demonstracích, 18 opozičních alternativních stran, s tím, že jako jeden muž dělají jednu demonstraci. A když jsem se ho ptal, jestli udělají koalici těch 18 stran a půjdou jednotně do komunálních voleb, tak nepůjdou. Bylo mi řečeno, že už teď sice toto deklarují, ale tam předseda té strany já s tamhle s tím nepůjdu, tam, na, na tam, mě, ne, nedostanete, s tímhle tím já na, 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 tribuně nebudu. A tam ten zase říká, no ale zase já nechci s tamhle tím. Nedokáží se spojit. Všichni se jenom chtěli spojovat s SPD a vyčítali jim, že SPD se nechtěla spojovat. SPD se chtěla spojovat. Chtěla se spojovat třeba s tím chcípl pes. Ono se to nějak přejmenovalo potom. A třikrát žádal Tomio Okamura, třikrát o schůzku, aby se domluvili jakým způsobem. Dvakrát se vymluvili a na potřetí se vůbec neod, ne, neobtěžovali, aby Tomiovi Okamurovi na ten telefonát nebo na to neodpověděli. Tak co si měli myslet? Tam byla chyba. V těch opozičních stranách byla chyba, že se nespojili a v národu že věřil těm pidistranám, stranám všelijakým trikolorou počínaje a šlachtou konče. U šlachty to je pro mě naprosto nepochopitelné. Ono stačilo říct tomu tomu člověku, který myslím šlachtovi, že když se dostane do parlamentu, takže bude potírat korupci. A lidi mu jako blbci volili a dávali mu hlasy především teda ženský, protože on je tak pěkný. Asi si pamatuju, že tohle to říkali ze začátku o Klauzovi. To ty samý předchůdkyně těch starých bab. Nikdo z těch jeho voličů si neuvědomil, že šlachta byl u protikorupční policie téměř 30 let. A co udělal? Kolik korupčníků pohnal před soud? Mosteckou helnou? OKD a Bakalu a jeho miliardový zlodějnu zbyty? Helbigi a miliardový podmony vládou pokryté tehdy rumlem s lehkými toplými oleji. Ani z Open Card a BMA, kterým za tom zatím byl. Ten si tam jenom tím, že tohle to, tak si, tak, si, jel na, za, za, to si jel za, já nevím, kolik, za 300 tisíc nebo kolik to stálo do Himaláje. A řval, že vylíz na, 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 most, na Monteveris nebo kam, na, na který kopec, a pak jsem čet od horolesců, kteří tam skutečně byli, že, že tam on jako nikdy nahoře nebyl, že byl někde na nějakým, nějakým jak mi tomu říkají, na nějaký vyvýšení. Ale to je jedno. Ani jediného nepohnal před soud, který by ty korupčníky odsoudil. Ale nikdo nevěděl, že byl životním partnerem Lenky Bradáčové nejvyšší státní zástupkyně, která jezdí na stáže do Spojených států pro notičky a která se tou sta stala tou st vrchní státní zástupkyní, nebo jaký to má vlastně ten titul, jenom díky kauze rád, že ho dostala do tepláku. A oni spolu byli, oni spolu žili. Tak co to znamená, že bude poslouchat rady za oceánem? A ty lidi to nevěděli a volili. Pak se nemůžeme divit, že nám tady vládne to, co nám tady vládne. Tak, vážení přátelé, já se zase omlouvám, že jsem se musel k tomu vrátit, ale je to na základě této otázky. Teď si dáme do na devět přestávku a pak už budu opravdu stručně, rychle odpovídat na vaše dotazy, jak písemné, tak telefonické. Jenom opakuju, telefonní číslo do studia Beta je... 731, 720, 756. A na závěr té první, první hodinky vysílání bych vám všem chtěl moc poděkovat, ale opravdu moc poděkovat, že nám posíláte příspěvky na naši obhajobu. My už jsme zaplatili zatím zálohu, kolik to bude stát při dalších stáních a takový nevíme ale moc vám všem děkujeme za vaše příspěvky a díky nim si můžeme dovolit opravdu kvalitní právní zastoupení. Moc a moc děkuji nejen za celé svobodné rádio, které je obžalované jako spolek, ale nebo obviněné, ale i za sebe osobně. Ještě jednou moc děkuji. Je po přestávce a já jsem tady zase pro vás a okamžitě jdu na vaše SMSky. Jenom zopakuji číslo telefonu, na který můžete i volat. Telefon je zapnutý, můžeme si ji povídat. Telefon je 731 720 756. A jdeme tedy na další sms <coughs> Rozdíl mezi zvířaty a lidmi je patrný. Zvířata nikdy nedopustí, aby v čele smečky byl idiot. Srdečně zdraví vás i posluchače vlastence Pavel Zičína. Pavle, Máte naprostou pravdu. Zvířata a ty, kdo se zajímají o přírodu, to moc dobře vědí. A vidíme to i v různých těch na National Geographic a na těch dalších, třeba na Zoomu písnička eh, pořadech o, o eh, zvířatech, že vždycky je v čele těch smeček ten nejsilnější, nejschopnější a nejlepší jedinec. Bohužel u lidí jsou velké, ale velké rozdíly. Tak, mu telefonát, dobrý večer. to je pan Kapal. Samozřejmě, osobně. Halo, halo. No, slyšíme Děkujeme. se? Ano. Můžete chci hovořit. Vás... Dobrý den, pane Kapale, já jsem chci vás pozdravit, poděkovat za všechno, co děláte. Jenom se chci zeptat, dneska jsem narazil na informaci, že očkování proti tomu bláznivému netopířímu covidu, tak už nás naší republiku stálo os, skoro 13 miliard korun. Mm -hmm. A ten, ten s tím vypínačem na čele, ten rentgenolog z ministerstva vražd, tak, <laughs> tak, tak prohlásil, že budeme muset dát dokupy ukrajinské zdravotnictví a že že, musí, že uprchlíci z Ukrajiny musí mít jistotu dobré zdravotní péče. No do prdele, kde to žijem. Já jsem z toho úplně na prášky, protože na naše lidi nejsou zubaři, nejsou prostě doktoři, víte, jak to u nás je. No ano, ano. a navíc ještě jsem taky četl, co prohlásil pan Rakušán, <coughs> že se urychleně začnou pro ty Ukrajince stavět byty, tam byl uvedený počet, já si ho přesně nepamatuju, ale hodně bytů. Takže naši mladí nemají vůbec žádnou šanci, aby ten na nějaký byt získali, ale pro, pro Ukrajince ty byty budou. A další věc, když už jste zmínil toho rentgenologa v čele ministerstva zdravotnictví, tak teďka v současné době ten COVID je opravdu už pasé. Ale on... No, můžeme, za to, za to, vděčíme panu Putinovi, že nás zbavil covidu vlastně. den. Ale víte, co už říkal? Dneska jsem to četl pan, pan Ur Válek, že se počítá s tím, že na podzim přijde další horší vlna a že dál už dál. jsou připraveny třetí, čtvrté a další dávky. No on už se netají tím, že prostě lidi začnou chodit na čtvrtou dávku od světna. Už, už, mají zaplacenou kampani ve svatý bedně a začne mediální masáž a ty lidi jsou tak stupidní, že na to prostě budou chodit. No. Ale další věc ještě, co si myslím, nebo co jsem vypozoroval, tak tyhle ty blázni, kteří se do toho modro žlutého hadru, tak jsou po dvou nebo po třech dávkách komplet. Víte, to, já jsem tady měl... Dě, kdyby zde byl, měli národ. Je já jsem tady měl paní patoložku Vachsmundskou, která se tím zabývala jako z vědeckého hlediska a ona říkala, že to bude za nějaký čas a neví se za kolik, za jaký čas, takže to bude mít velký vliv na zdraví těch lidí a na počtu úmrtí. Ale nikdo už to nebude spojovat právě s tímhletím očkováním proti covidu. A Česně, o to je to horší. Já už, jenom, já už jenom se modlím, aby už se v této zemi ty lidi pro a vyšli do těch ulic a smetli tu sebranku všechny do jednoho. Protože jiná cesta už opravdu není. Já si myslím, a říkám to tady opakovaně, že zatím, co ještě mají lidi, co dát dětem večer na talíř, tak nevídou. Ale Teď jsou velké bouře ve, ve Velké Británii, protože tam už je víc, skoro 3 miliony lidí, statisticky je to uvedeno, a byl četl jsem to na našem mainstreamu, kteří nemají peníze na to, aby jedli každý den. Umíte si to představit? Ve 20. nebo 33. dekádě 21. století téměř 3 miliony mezi dvouma a třema milionama lidí nemá na každodenní potravu. No to je něco hrozného. Děma, ale tady, tady, se probudějí naši lidi zřejmě na podzim, až začne být zima a zjistí, že jim netopějí radiátory v hmm. že nebude plyn. K tomu přijde hlad, protože nebude mít kdo dovíst ty potraviny a pak možná se zbudějí, až opravdu nebudou mít co dát dětem. A přesně budou tak. Bytek. Ano, přesně tak. Bude to, bude to strašný, ale prostě jiná možnost není, že prostě ten národ se musí probudit jinak, protože jinak opravdu skončíme velice špatně. No ano, já se, já se, ještě mám jeden strach. Víte, já jsem pamětník a já už jsem to tady říkal já to zopakuju. V 68. roce jsme věděli už my, kdo jsme se o to zajímali, že od května se ho vyjednávalo o tom, že není vyloučená ta invaze těch vojsk Varšavské smlouvy. Od května. Já si pamatuju, já jsem o tom slyšel, že jsem byl mladý kluk, tak jsem o tom slyšel mluvit na nějakých schůzích, kterých se zúčastnil, a národ to nechalo, lidi to nechalo v klidu. A teprve, když jsem přišli a bylo pozdě, tak se lidi najednou probudili a hned potom 21. začali mazat cedule, Začali otáčet ty cedule, začali psát nápisy, když už bylo pozdě. V 69. na Václaváku tam bylo strašná spousta lidí a byli jsme zmasakrováni a tam bylo taky. Taky už bylo pozdě. A já se obávám, moc se obávám, aby ten covid záměrně nenechali přijít až po těch volbách komunálních, a senátní, aby ti lidé ještě volili i do těch obcí a měst ty pětikolky. Asi jo, tak, je to, tak, tak. Je to bylo vlastně teďka, jak byly volby taky, tak to rozjeli a, po volbách. Ano, je. přesně já tak. Já osobně jsem byl volit, ve volební místnosti jsem byl bez, bez respirátoru, já jsem prostě řekl, že si to nedám. Ještě jsme jakž tak odvolili a pak se to pak to začalo, že jo, pak nás nepustili do restaurace bez vodkování, mm, mm, no, no, hrozný. No, já opravdu oni to zase rozjedou já jsem o tom 100% přesvědčený a z bude záležet opravdu na lidech jestli si, a kam až to necháme zajít víte, Myslím, já že jsem když jste lidi mluvil lidi. o těch volbách já jsem tam šel taky bez roušky my jsme šli volit do Prahy abychom tam dostali Jiřího Kobzu a tam mi ta pracovnice toho národního výboru nebo dneska se tomu říká nevím, radnice nebo obvodní výbor nebo jak se to jmenuje tak mi řekla, že pokud tam si nevemu tu, tu, ten respirátor, takže mě do toho volební školy nepustí, bylo to ve škole. Já jsem říkal, no ale to je porušení zákona. A on říkal, já tam zkrátka nepustí, mám takový příkazy. Jo, a mám tady příslušníky městské policie a ty vás vyvedou a já nevím, co ještě. Já říkal, no tak to je hezky, já ten respirátor nemám. Tak mi ho dala. Takže jsem si ho vzal provokativně pod nos, a ono říká, to není nic platné. Já povídám, ale splněný ten váš příkaz, mám to na ty puse a hotová. Takže i takhle oni by nás nenechali jít volit. Jo. To, no je je to, to, to je porušení zákona jako Rom. To je, to je na Přesně tak. Jenomže my se potřebovali to odvolit v klidu, že jo. A Tresný. taky jsem, zaplať pámbu, se nám podařilo e, i teda nám, Svobodnému rádiu, že Jiří Kop zase do té sněmovny v Praze dostal, nebýt nás, tak jsem přesvědčen, že by, že by, se tam nedostal. Tak jo. Tak jo, díky moc. Tak pane Kapale, moc děkuji a držte se, držím vám palce a mělejte dál to, co děláte, jste opravdu skvělí. Zdravím vás a poslouchat. Díky, do Krkonoš, naschledanou. Tak já teď vemu další sms -ku. Dobrý večer, pane, Kapale. Počkejte, tak já vám radši teď mě to skočilo, zase přesně ten telefon, tak já vám telefon pak přeštu tu sms -ku. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, Tady Zdeněk z Brna, Alias Boxer. Zdravím. A, ah, zdravím vás. Uh, já uh, už týden prakticky máme abstjak. Co to znamená? My jsme prostě vás nemohli uh, poslouchat, protože na YouTube vás uh, tam nedávají. Zabanovali nás, ano. A vaše stránky také, tam není ten přehrávač, takže ani tam. K vám jsem se nedovolal, ale naštěstí dneska odpoledne jsem mluvil s panem Votavou, který mě poradil tedy a to bych chtěl, abyste to nějakým způsobem zveřejnili těch lidem, kteří takhle nejsou aktivní, abyste jim dali ten návod, že to máte na tým online Uh, radiobox.com jako já, je... já jsem tady říkal už v pondělí asi osm nebo sedm adres, kde nás A. lze velice jednoduše najít. Nejideálnější to je na www.radio.grande Objeví A. se to Radio Grande, tam je ta Vokinko Sirš, teda vyhledávač, napíšete tam Svobodné rádio, objeví se vám Svobodné rádio, kliknete a hraje to bez problému A podle posluchače, který nám to, a nebyl sám, který nám to radil, minulý týden ve středu, jsem o tom mluvil, protože jsem měl tenhle ten pořad ve středu, tak uh, mi říkal, že to tam hraje naprosto bez poruch a velmi silně. Hmm. Takže, Takže... www.radio.grande.cz myslím, že CZ takže to je, to je, další adresa, takže ještě tedy já to, já to zopakuju onlineradiobox.com, to mě poradil pan, pan, Botava, kterého také sledujeme. A, a skutečně, my že říkali, Ježíš Marie, tak už i svobodné rádio je zablokovaný. Ne, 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 ne. My prosím vás, je to teda, já jsem z toho naprosto nešťastný a divokej. Nám slíbil webmaster že nám předhodí tu koncovku z toho CZ na koncovku nějakou jinou info nebo kom, to já teďka nevím, tak, aby nám to nemohli vypnout. A že to bude hotové od pátku do neděle minulý týden. Dneska je pondělí a ještě to není hotové. Ještě to není hotové, ještě se na tom prý pracuje. Já jsem z toho opravdu divokej, ale pro všechny, kteří nás poslouchají, velmi dobrá rada. I na ty stránky, které tam jsou, to torzo těch stránek, tak ty jsou ano? funkční. Když sjedete úplně až dolů, úplně až dolů, tak tam je, tam je napsáno alternativní poslech svobodného rádia. A když na to kliknete, tak se tam objeví, kde nás můžete poslouchat a tam to hraje taky. Výborně, tak to je výborná rada, ale teď nevím, jestli vás všichni ti, kteří po vás pátrají, protože kdo vás sledoval na YouTube a nebo na těch vašich stránkách, tak prostě si myslí, že tady to bylo zablokováno, Nevím, jak to se tedy veřejnosti najevo. To je, to je dobrý. to už jsme vyřešili spolu. Jenom jsem chtěl říct, že prostě pravděpodobně třetí světová válka je zažehnána díky Turecku, které prohlásilo, Erdogan prohlásil, že v žádném případě nepodpoří vstup Finska a Švédska do NATO a že ať k ním vůbec nejezdit prostě vlastně vyjednávat. Jo? Takže to je jenom taková veselá zpráva, že aspoň tedy, abych potěšil všechny, že tedy ta třetí světová válka snad nebude. Já jsem děkuji, že jste mi to připomněl, já jsem to chtěl říct a zapomněl jsem na to, že jsem si to taky přečet, protože, ale on už Orbán prohlásil, že by nepodpořil vstup do NATO Finsku a Švédsku, protože by to opět eskalovalo to nebezpečí vzniku té veliké války. Ano, pane Kapá, jsme rádi, že tedy za komunistů, my nejsme žádní komunisty, za komunistů jsme poslouchali svobodnou slob, Evropu, ale z Ameriky. A teď jako na schvál posloucháme zase úplně, zase musíme poslouchat na tajnačku, rozumíte? Ano, na tajnačku. A, a nesmíme to ani nikde říct, protože my to tady říkáme, no ale tady, tady jako, jako manželka, jak správně víte s tím, s tím Vás posloucháme celá rodina, tedy já a manželka a náš tedy boxer. ano, a týna, ano, ano, vím. jsme rádi. Pane Kapal, zůstávejte zdraví a děkujeme za vysílání a pan Harabin, ať my sledujeme samozřejmě i tu slovenskou co se tam děje, co, co tam, co tam však, protože tam byly taky prostě zablokované některé ty infovojny a to také jsme posledovali a takže to sledujeme a byli jsme překvapeni, že toho Harabina prostě zástli, jako jo, protože on byl kandidát na prezidenta. Dokonce, jo. Já takže, vím, když tady u mě byl už třikrát a zase takže, teď ho pustili, vysíla... pustili ho ano. a já mu budu zítra volat a budu se... S ním na pořadu na příští týden. Těšíme se a budeme se těšit tedy. Já Já se musím přiznat, že každý den to neposlouchám. My si, my si vybíráme vždycky, jaké tam máte hosta, který nám tedy jako ladí. Mm -hmm. Jo, to je jasný. A pana Botavu sledujeme, ten prostě má výborný, výborný komentář, že dneska zrovna zase tedy uh, tam perlí výborně. A, takže děkujeme za celé Svobodné rádio a. Mějte se hezky. Tak a já ještě Prává. dodám, že ano. zítra tady bude od 19 hodin Martin Koller, ve středu tady bude od 20 hodin Tomio Okamura a poslankyně Lucie Šafránková. Budeme se bavit o sociálních věcech, o těch ano. platbách těm Ukrajincům, ukrajincům a o, to, o sněmovně. A ve čtvrtek tady bude paní doktorka Sonja Peková. No tak to je perfektní, Sonia Peková, ona teď měla nějakou, jsem to sledoval, nějakou tiskovku, kde prostě to všechno odhalila na té Ukrajině, tam v tom Mariupolu prostě ty, ty záležitosti, že dokonce už je to prostě veřejná věc. Ale ona a o tom, o, pane posluchači, ona o tom už hovořila před tou tiskovou konferencí tady u nás v rádiu a mluvila a to přesně to tež, co říkala tam, Jo, ano. přesně to tež. Protože už tehdy měla veškeré podklady ze Spojených států, jo, z médií Spojených ano, ano. států v ruce. Takže, takže to klidně si mohla dovolit říct. A teď se tady budeme bavit o dalších takových věcech. Takže. Hm. Ve tady bude u mě paní doktorka Výborně, Bekova. děkujeme a těšíme se na naše vysílání. A zítra samozřejmě tedy pan, pan Koler, to, ano. je, to je Matador, to je Matador, ten, ten prostě, já, já, já to sl sl sleduji, on se nenechá ani přerušit, jako jo. A, nenechá. <laughs> on, prostě, on, mluví, mluví, mluví a prostě ne, nenechá se ani přerušit, ani, ani vám neumožní podat otázku, jo? protože on to má v hlavě tolik, že to musí všechno říct a ta hodina, ta je pro něho málo. To by mělo být na, na dvě hodiny. Tak jo, tak díky moc a já musím dát prostor zase dalším. Ano, ano, nasmělo. naschledanou. Tak jdeme na další sms -ku. Dobrý večer, pane Kapale, nezlobte se na mě, ale já už menší zlo volit nebudu. Konec Zemanům, konec Babišům, a konec SPD. Nebudu už tolerovat přizdi exkrementovaní SPD a nebudu volit Babiše za prezidenta, ani kdyby tam kandidoval nějaký pekara nebo něco podobného. Skálu samozřejmě volit budu, i když prohraje na plné čáře. Končím s taktikou menšího zla. Češi dostanou, co si zaslouží, píše pan posluchač Jiří. Tak, pane posluchač Jiří, přesně takovéhle voliče pěti koalice, Eurohujeři a globalizátoři potřebují. Přesně takový, jako jste vy. Oni tady 30 let dělali, co mohli, jen aby dostali lidi tam, kde chtějí je mít a kde jste i vy. Nebudete volit menší zlo, tak nebudete volit nikoho. Kdo mlčí, souhlasí. Já vám k vašemu postoji gratuluju. Já tedy mlčet nebudu. Já nebudu volit menší zlo. Já budu volit tu stranu, která za lidi a za mě bojuje, která dělá všechno možné, aby i z toho v podstatě beznadějného postavení něco vykřesala. A budu věřit a doufat, že si to lidé uvědomí, aby byla ta změněna aspoň trochu ta změna a budou tu SPD volit. Ale vy to nevolte, když se vám to nelíbí. Nebudete přece volit menší zlo, radši buďte ticho, běžte si na pivo, ono to nějak dopadne. Když ne je dobře, tak špatně určitě. Tak teď je mu telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Stište si rádio, Dobrý prosím. Stíž... Dobrý večer, zdravím moc, pane Kapala. Stište si, paní jako rádio. Je to tam slyšet. Stále ještě? Teď už ne. těším. Dobrý večer ještě jednou. Dobrý večer. Chtěla bych vás moc pozdravit, přát se zdravíčko a malinko bych zareagovala na posluchače před, přede mnou teď, co mluvil. Uh... Ano. A já, i nám to nějaký padlo. Tak paní Šárka by mu měla zavolat znova, protože nám to nějaký padlo. Tak já mu zase další v Tak. Dobře, večer, pane kapele. Má Masarykovo, ne, tady je to. Dobrý večer, pane kapele. Nemají na chleba, tak ať jedí koláče. Samozřejmě, ano. Proto taky skončila Maria Antoaneta pod gelotinou, když se tam protestovali hladové děti a hladové matky. Tak, další sms -ka. Zdáš Bůh, pane Vladimíre, ať jsem nikdy nesympatizoval s komunistickou stranou, Velice si vážím pana doktora Skály, je to opravdový vlastanec. Zbírám podpisy k jeho prezidentské kandidatuře. Mám k vám prozbu. Neustále říkáte, že je pan Skále nejlepší kandidát na prezidenta, což je nesporný fakt, ale ve stejné větě řeknete, že nemá žádnou šanci. Prosím, nedělejte to, zanášíte tím do podvědomí posluchačů negaci a tím se vytvoří realita, kdy pan Skála eh, skutečně nebude mít šanci. Píše Čochtán z Raspenavy. Na jedné straně máte, pane Čochtane, zase na výpravdu. Já jsem rozhodnut, pokud se tam neobjeví někdy další kandidát, volitelnější, že bych Josefa Skálu volil. Je to kamarád, je to skvělý kamarád, jsme opravdu přátelé, hodně si rozumíme, jenomže já se snažím být vždycky realista. A já si myslím, že naše společnost ještě nedostala, ne, ne, nedospěla k tomu, aby přestala hodnotit stranickou příslušnost toho, kterého člověka, ale hodnotila ho eh, podle jeho činů. A Josef Skála za celou tu dobu, co ho znám, a nevím, to je deset let, neudělal nic, ani jednu jedinou věc, která by šla proti zájmům České republiky a proti zájmům lidí. Ale jak říkám, já to říkám tak, jak to myslím a obávám se, že ti lidé to nepochopí. Nicméně, máte pravdu, nebudu o tom hovořit, budu to nechávat bez komentáře. Já neustále čekám, jestli se neobjeví některý kandidát, který by byl volitelný napříč spektrem. Je ze skála takový je. Ale jak říkám, u mnoha lidí, jak mi to i lidi píšou, já bych pana Skálu volil, ale je to komunista a já volit nebudu. Takhle to je mezi lidmi zakódované. Tak jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale. S covidem nás budou opět terorizovat. Ale co nám přitáhnou za nemoci, Ukrajinci neřeší. Už tu prý máme záškrt TBC, je to těs moc zdravím, Blanka T. z Brna. Ano, paní Blanko, já jsem to také četl, že tady už byl případ záškrtu, který byl už u nás díky vos, zásluhou očkování českými vakcínami, takže byl v podstatě vymýcen, stejně tak jako tuberkulóza. Ale už, když jsem začal dávno před tou ukrajinskou krizí chodit Ukrajinci, hned já nevím, v 90, začátkem 90. let, protože jakmile se tam stala ta barevná revoluce, tak v Ukrajině nastala ohromná bída, lidi museli chápí, museli jich víc dělávat sem, k nám, tak se tady objevila tuberkulóza ve větší míře. A teď se tady objevuje uber, tuberkulóza nějaká, eh, nějaká horší, která je obtížně léčitelná a objevila se i u dětí. A já jsem si nikde zatím v mainstreamu nepřečetl, že ty migranti, ty, ty utečenci před válkou z Ukrajiny, i když to je v uvozovkách, tak že by procházeli nějakou zdravotní kontrolou. Všeobecně známý fakt je, a to přiznávají i naši politici, že zdravotní péče na Ukrajině je zhruba na úrovni před stolety tam jsem se dozvěděl přímo od Ukrajinců, kteří mi píšou maily, to jsou ty lidé, kteří nás poslouchají a pracovali tady celá léta u mě české, poslouchají nás i tam, tak tam říkají, že tam nechodí k doktorovi, protože na něj nemají. Tam se léčí tím, že jdou do lékárny a ta lékárnice nebo lékárník jim řekne, co asi by mohlo na tu, kterou nemoc pomoct. A hodně tam je, v podstatě se tam rozšířila i dětská obrna a já se obávám, aby ti naše děti, do kterých, mezi které ty ukrajinské děti budou muset přijít, tak a je to problém, jak říkal pan Rakušan, a ne pan Sanjura, myslím, že to říkal, ne, minister školství, který ho ani neznám, jak se jmenuje, že to bude problém, protože ty ukrajinské děti neumějí česky a oni nemají dostatek ukrajinských učitelů. Takže jsem zvědavý, jak se to bude dělat. Ale je faktem je, že tyhle ty nemoci se nám tady rozšíří. A protože zásluhou té nešťastné, opravdu nešťastné, jsem z toho nešťastný z té situace na Ukrajině, už jenom proto, že tam umírají děti, umírají nevinní civilní lidi, jenom, jak to říká, jak to zpívá Jiří Suchý v té písni Tulipán, že když kvůli pánům se začnou lidi mezi sebou prát, Neprospívá to ale vůbec tulipánům. A nezlobte se, já mám kitky a já dodávám i lidi rád. Takže e, zapomíná se úplně i na další nebezpečí. Stále probíhá příliv islámských, afrických a arabských migrantů do České republiky. Úplně se přestalo o tom mluvit, přestalo se o tom psát. Všechno je jenom Ukrajina, Ukrajina, Ukrajina. Ale že tady ještě, než odešel do zapomnění eh, Hamáček, že tady eh, usta nebo zařídil spoustu ubytoven státních domů, kde budou přijímat tyto uprchlíky, třeba tady nakladně je taky jeden takový státní barát. jich tam být až 60 těch, těch, těch z té Afriky a z toho arabského polostrova. A ty, tito lidé, nemají vůbec žádnou lékařskou péči. A tito lidé mají v sobě možná parazity, jako o tom hovořil doktor Holub, na které oni jsou imunní, ale evropská populace na to vůbec imunitu nemá, protože to tady neexistovalo. A to je další zdravotní problém. A nejhorší na tom je, že tahle vláda pětikolky teď, když tady přibyde půl milionu státních pojištěnců, protože ty Ukrajinci nebudou platit pojištění, budou na tom jako důchodci, kteří to mají předplacený, tak to budou státní pojištěnci a za ně bude platit pojišťovně peníze a zvednou se náklady o půl milionu lidí, tak tě, těm zdravotnickým zařízením, tak tato ta vláda jim ještě, tém pojišťovnám, sebere 14 miliard a je jí úplně jedno, že varují a křičí jak lékaři, tak pojišťovny, že to bude znamenat kolaps zdravotnictví. Já se obávám, že to má být účel. Že to dostali nařízeno, nalinkováno, aby ta zdravotní péče, kterou tady máme stále ještě jednu z nejlepších v Evropě, tak aby se dostala na úroveň těch států na západ od nás. Například ve Spojených státech a je nejvíce lidí, kteří, těch obyčejných lidí, ne těch hvězd, nebo ty, co dávají do reklam, to jsou, to jsou, to jsou celebrity, ale těch obyčejných lidí, kteří nemají zuby, protože nemají peníze na to, aby si je zaplatili. To tež platí ve Spojeném království, tedy v Anglii, ve Velké Británii. Píše nám tam jeden náš posluchač, který říká, že ve Velké Británii si vůbec nemůžou dovolit zdravotní zubní péči. A to bude čekat i u nás. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady ještě jednou Žadka Já se omlouvám, mě předtím nějak ztratil signál a dokonce mi kleknul mobil, takže hnedka ještě jednou zdravím a se omlouvám. Měla bych na vás dva dotazy. Ano. Chtěla bych se jednak zeptat, mluvil jste v souvislosti s, se svým výslechem nebo s podávním vysvětlení na policii o panu advokátu Jendřiku Reichlovi a o paní Zvětek Hamplové chtěla bych se zeptat, jestli jste nějak s nimi dořešil tu zastupování, jestli se vám ozvali nebo neozvali. Tak to je jedna věc. A chtěla bych se ještě zeptat, jestli se do svého pořadu také někde pozvete Ivanku Cunninghamovou, zda by mohla popovídat o současné situaci ve školství. Děkuji mnohokrát. Tak k té první otázce. Jak pan uh, doktor Reichl, tak paní magistra Hamplová se mi neozvali. Vůbec. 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 Uh -huh. Uh -huh. Takže já jsem na doporučení kamaráda, skvělého člověka Ivana Kratochvíla se obrátil na jím uh, vytipovanou advokátní kancelář, která ho zastupovala ano. zpočátku. A jsem s nimi i celý svobodný rádio naprosto spokojený, protože už jsme byli na několika těch výsleších a pan doktor Radek Higl je, je skvělý. A ne, kdyby nemohl, tak je tam dalších pět, kan, pět advokátů, kteří v, jsou v podstatě v obraze, abych tak řekl. Takže jsem, no. takže jsem velmi rád a děkuju za to. Ivanovi Kratochvílovi. Tak a k té druhé otázce Ivanu Kaningmovou eh, nepozvu. A Nepozví. řeknu vám, proč. Já jsem nikdy paní Kaningmové nic špatného neudělal a ona potom začala na svobodné rádio docela ošklivě nadávat. Aha. Vy byste si vzala někoho na návštěvu domu, který by vás někde pomlouval? No to určitě ne. Tak se mi nedívte. Uh -huh. Tak to Naš, já kudyž, nevím. paní, ne? paní Šárko, e, mám v pánu pozvat poslance za SPD, který má na starosti školství. Uh -huh. A o tom školstvím se budu bavit právě s tím panem poslancem. Mám v plánu ho sem pozvat. Tak to by bylo skvělé. Třeba v té souvislosti teď s těmi ukrajinskými žáky. Aha, no bylo i hlavé, ano i tak, ano i tak. Dobře, dobře. Tak já vám moc krát děkuji za odpovědi. O té paní Kadinga, ale jsem to nevěděla. Jinak vám přeju moc úspěchu v tom soudním řízení, ať vám to všechno dobře dopadne. A upřímně teda řeknu, že mě pan Reichl i paní Zetek vám vás zklamali, protože jsem si myslela, že. No prostě jsem si myslela něco jiného. Já ano. taky ještě vám řeknu jednu věc. Spolu se mnou je obviněn Josef Skála a ano. spisovatel Jiří Šifrín vem, vem, vem. E, právě kvůli tomu pořadu o Katyni. Ano. A právě kvůli tomu, že jsem tam použil, stejně jako v mý kolegové, e, práci pat, světově uznávaného patologa z válečného období pana profesora Františka Hájka, tak jsem ano. tu publikaci díky Janu Skalickému získal, proto jsem mi taky četl tady celou tu publikaci Pravda Katinská. Jo? A můžu vám říct, že Pan Šifrín se obrátil na pana Reichla, ten mu slíbil, že ho bude zastupovat, a den před jeho výslechem obviněného na tom, na tom protiteroristickém oddělení, hlavním ředitelství útvaru pro organizování no. toho organizovaného zločinu, ano. tak mu pan advokát, aspoň to mám od pana Šifrína, pana tak mu advokát nebo pan Rajch řekl, Mluvte tam takhle, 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 já tam s vámi nepůjdu. Takže on na poslední chvíli, den před tím výslechem, musel schánět jiného advokáta. Jiného advokáta. No, to je to jsou fakta. To je teda to je jednání, ta je hrozná. No tak to mi teda zklamal. Hm. Já Dobře. jsem taky čekal jiný přístup, nicméně A... neměl čas nebo něco takového. Víte, já vám to, paní Šárko, řeknu asi takhle. Ne každý advokát rozumí všemu. Každý advokát má určitou specifikaci. Já jsem se pak dozvěděl, že pan e, Reicher není honěný zrovna v trestním právu. Jo, to je asi jako kdyby, kdyby e, internista šel e, operovat e, slepák. Ale kdyby, když jsem mu několikrát volal, kdyby řekl, nezdobte se, já trestní právo nedělám, já dělám zdravotní právo, tak mu poděkuju, omluvím se, že jsem ho otravoval a budu se dál. Ale Anožitě. aby mi nezvedl telefon na opakované vyzvánění, několik dní po sobě, SMS-ky neodpovídal, tak to ano. mi zklamalo. Že tam byl u vás v pořadu, že jo? Třikrát. No i paní magistrů, do paní doktorka, že jo? Ta mi... Ano. Napsala, ne ona ne, já jsem ji žádal o rozhovor a psal jsem ji sms že vím, že je e, Sova, tak jestli můžu po pořadu v půl desáté zavolat. Tak jsem Ale. volal, nikde nic, nikdo nic. A pak mi přišla odpověď na ten její telefon, kde psal její manžel, že paní doktorka spí. A tím veškerá korespondence skončila. Aha, aha. Dobře. Mám to tak. uložené, můžu to dokázat. Dobře. Tak jo, tak děkuji vám hm, za odpověď a držím vám moc palce. Díky. Hlavně, že jste našel, hlavně, že jste našel někoho, kdo vás teda zastupuje, máte v něj důvěru šikovnej. To je strašně důležitý. Je to, co, je to kancelář, která už dělala i politické testní, testní stíhání a takové věci, takže mají zkušenosti. Tak, tak to, je, to, je, dobře. Moc vám všem držím palce. Díky Mějte se hezky a hodně odvahy. A jak říkal ten pán, že už nepůjde nikam k volbám tak já teda vytrvám. Já taky. Protože tohle toto to je prostě akorát jedna otrávit lidi, ale jak se necháme otrávit, tak to je náš konec. Přesně to oni chtějí dosáhnout. No, to ná. musíme prostě bojovat a jediný, kdo je v parlamentu, kdo nás může zastoupit, jediná vlastnická strana, to je SPR a mi to z prostě vychází. Přesně tak je to tak zkrátka. Jinak prostě já tady jinou nevidím, kdybych tady měla výběr, tak možná budu vybírat, ale je tam jenom ten okamor a ten se jako za lidi bije. To no. je můj Názor takový a já prostě Děk. se nevzdám. Já Asi mám tak. stejný názor jako vy. Tak to je Děk. výborný. Doufám, že většina, většina lidí taky názor změní, ale co kolem sebe vidím, tak lidi jsou naštvaný. Lidi jsou naštvaný a to, co prostě i když je volili, jak říká tu pětikolku, tak prostě jsou na ně naštvaný a s tím očkováním, jak teď taky tam něco říkali, tak ty lidi prostě a to nechtějí, a nepůjdou. No uvidíme, jak to všechno dopadne. Paní Šárko, díky Určitě. moc. Tak jo, taky, mějte se hezky, hezky taky. večer. Naschranou. Naschranou. Tak já mám další sms -ku. <coughs> eh, dobrý večer, moc děkuji za zprávu o Harabínovi. Oni na něj nemají. Dobré, dobře funguje, fungujete na Odyssey, přístupné na vyhledávači. Zdraví Bára. Děkujeme Báro a já jsem hrozně rád, že jim to pan Harabí natřel. Já tady mám dokonce i záznam z jeho, záznam z jeho výslechu, ale je to poměrně obsáhlé, takže to nemůžu číst. Já bych to musel nejdříve eh, zpracovat, to znamená zkrátit a možná, že to udělám a udělám to do příštího pořadu na dopisy posluchačů, ale teďka zvole, jestli to, to nemůžu dovolit, protože to je dost opráhlé. Tak další telefoná. Já vás zdravím, Pepo, dobrý večer. Já vás taky zdravím, vážený pane Kapale. Jsem rád, že jsem to ještě stihl se dovolat. Tady se pane Kapale přesně ukazuje, jak i ta paní učitelka Kaningemová a a teď zrovna ten Jiří Rajchl a tyto lidé, to jsou, takhle, to jsou lidé, kteří se objevili, když začalo být, když šlo do tujiho, přišel ten covid, že jo. No paní Kaninko, může... tady byla dřív. Byla dřív, ano, to jsem tam teď zamotal, <laughs> to se omlouvám, ale jsou to lidé, o kterých jsme prostě nevěděli, neslyšeli, hmm, hmm, ano, do, ano. Do, do té doby, než vlastně přišla ta doba covidí, a e, my, my, kteří prostě už bojujeme opravdu od toho roku 14, 15 e, tak to všechno vidíme a vidíme, jak se právě ty, jak se to tříjí i tady u nás na tom svobodném, na té rodině svobodného rádia. E, kolik nás tady přece, pane kapaleteď zůstalo, že jo? E, z toho prvo počátku, kdy jsme se scházeli v tom roce 15 dejme tomu plno lidí, že jo, i Petr Hampl a tak dále, bylo jich více, pan Hanik a tak dále. Za ty léta se tady vystřídalo mnoho lidí a já jsem stále věrný rodině Svobodnému rádiu a věrný zůstanu, protože vy jste prostě moje opravdu druhá rodina a děkuju moc za to, že jste, že vysíláte a že prostě bojujete Argument, argumentoma za nás a nezdáváte se. Víte, Pepo, ono tady se tříbí hosté. Tříbí se i posluchači, ale maximální počet posluchačů rády, rádia, kteří nás poslouchali ještě v roce 2014-13, koncem roku 14 na svobodné vysílači, mm -hmm. tak ty většinou zůstávají věrni. Samozřejmě odcházejí. Měli jsme tady Frantu Kabrnu, věrného ano, posluchače, zemřel. zemřel. Ano. Měli jsme tady další posluchače, kteří už tady s námi nejsou, Vladimíra Jíru, to byl můj v podstatě kamarád, a ty už tady nejsou. A ale většina těch lidí nám zůstala věrných. A z těch hostí je to úplně běžné, že se jak se vyvíjí situace ve státě, jak se vyvíjí politická situace ve světě, tak se tříbí názory i těch našich hostí. Některé ty názory některých hostí jsou plně kompatibilní s tím, co tady hlásali vždycky. A vemte si jenom docenta Valenčíka. Teď jsem to chtěl říct, na... teď jsem to chtěl říct. I když s panem docentem nesouhlasíme, si ho třeba tou kovidí Ale on to naprosto dostat. změnil. On si potom a, do, to, to doš, ano, naštudoval a, ale, a změnil a, názor, a to se toho si cením. Ano, ano. A já si ho cením jako člověka, protože opravdu uh, umí si přiznat tu chybu a tak dále, ale uh, je to o tom, že prostě ten člověk je to o té diskuzi a. Po té diskuzi přichází i třeba ta změna toho názoru, že jo, což právě vy, pane kapale, děláte a já si to moc vážím. A opravdu, jak už jsem říkal tady několikrát, já vás mám za tatíčka. <toro goal> je <objetivo> to ne, ani <tiv> to, to Ani to neříkejte opravdu vás mám strašně moc srdíčku a, a, vy jste náš, jste opravdu věrný, věrný příznivec od samého začátku, pane Pepo. Tak já hlavně děkuju vám, kdybyste vy nebyli, tak já nemůžu být věrným posluchačem, že jo? takže děkuju v první řadě vám a, a, zdravím posluchače, hlavně držme se lidi a nezdávejme tu, protože naděje umírá poslední. Přesně děkuju tak a ještě žije. Ještě že, takže přeju krásný zbytek večera, krásný poslech nastávajících pořadů Svobodného rádia a dobrou noc. A dobrou. dobrou noc. Tak, jo, Pepo. tak um, další SMS-kovému, ještě máme chvilku času. Je to tak, o TBC jsem četla už před 15 lety a záškrt jsem znala tak z malého bobše. Tmavých vídám na ulicích čím dál víc, podpisy proti tomu jsem sbírala. Ta krásná šlitrová básnička mě taky napadla. Zdravím vás, Blanka T. Tak šlitr přijal muziku, texty dělali rýdy suchý. Ale to je jedno, je to krásná písnička. Eh, další sms -ku. Dobrý večer, pane kapale, pokud by vyšel čas, kterého máte málo, doporučila bych pozvat pana inženýra Roberto Huliaka. Je to obrovský, vás tenes, děkuji a, a zdraví, Silva z Ostravy. Já ho vůbec neznám. Ani jsem to jméno nikdy neslyšel. O, to je mi líto. Tak, vážení přátelé, máme 21. hodinu <kly> a já musím tento pořad končit. No a protože jsme se tady bavili o tom, o tom uh, tulipánu, o té písničce, tak. Uh, já se ho tady snažím, jo, já vám ho pustím. Teď na závěr poslouchejte ta nádherná slova. Ze studia Beta je to ode mě dneska všechno. Těším se zítra od 17. hodin na pokračování čtení o Janu Komenském a od 19. hodin potom na pana Martina Kolera. Ode mě je to všechno. Dobrou noc.